Ahoj, tak já vás všichni zdravím, tady Tomáš z Master of Method. Jsme tady na prvním kole takového prvního ročníku Method Feeder Cup, který se skládá ze 3 závodů a jednoho superfinále. Jsme na rybníku Tyšlák, kde se konalo první kolo. A dopadlo to celkem pro mě neúspěšně, protože jsem nechytil vůbec nic, ale něco se pochytalo, nějaká rybka šla. Moc to nespolupracovalo. Jediné, co chodilo dobře, tak byly krajní místa, to znamená ty forhonty, jak se říká, takže tady u hráze z obou stran vynikající 2 místa. A potom 2 místa vzadu, na levé straně a na pravé straně. Takhle z ty místa chytali dneska nejvíc ryb. Samozřejmě to tak bejvá, máme informace, že to na tom rybníku takhle tady chodí, že kdo si vylosuje tady ty krajní fleky, takže to prostě tady funguje. No. Uvidíme, jestli se tadyhle ten seriál chytne a bude se opakovat i příští rok. Potenciál to má slušný. Brána vítězů je taky vynikající, stupně vítězů taky. Takže my se tady ještě porozlídneme, uvidíte nějaký záběry od vody a uděláme si jeden takový bezvadný rozhovor. Tak zatím ahoj. Rybník Tyšlák je velice dobře zarybněný. To uvidíte i z videozáznamu, i z nějakých fotek. Všechny ryby, které se chytly, byly v průměru okolo 4-5 kg. I 7-8. Tady těch velkých ryb je tady spousty. Hodili jsem jednu velikánskou vizu, která má 35 kg, kterou si dneska mysleli, že už někdo dokonce má na prutě, ale byl to teda jenom jeseter za ocas, takže to trvalo hodinu a půl ho zdolat. Jinak je to prostředí tady hezký. Sice je tady kousek blízko silnice, která je jako celkem slušně slyšet, ale nic dramatického to není. Kdo si chce zachytat, tak určitě na tady ten rybník přijet může. Je to tady všechno vítaný, mají tady pěkná roubenka, můžete si koupit něco k jídlu, k pití. Jsou tady i chatky, ve kterých můžete přespávat, takže to vůbec není špatný rybníček, takže když budete chtít, tak si sem určitě přijďte zachytat. Tady mám u sebe Majka. Majka je můj dlouholetý kamarád. Čau. Čau. My se teda jako už jsme se dneska viděli několikrát, ale Majk byl dneska s náma na závodech. Celkem se mu dařilo, na rozdíl ode mě. Jak jsi dopadl? Dopadl jsem docela skvěle, protože jsem seděl přímo tady na tomhle místě.
a chytil jsem 10 kaprů. Celková hmotnost něco přes 32 kilo. Tak super. Já jsem chytil 0 kaprů, s váhou přesně 0. Jediná výhoda toho je, že jsem si nenamočil vezírek. Tak, což je velice pozitivní. Tak, na co jsi chytal dneska? Čistě ringers. Ringers. Přesně tak. Ty to máš nějak v oblibě? Ne. Nebudem dělat oslí musky. Jo. Řekneme si to na rovinu. Michael je majitel internetového obchodu Method Feeder Shop. S rybářskými potřebami methodfeedershop.cz a tam prodává právě tady ty věci z Anglie. Přesně tak, speciality z Anglie. Pro český rybáře za české ceny. Za české ceny, což je hodně dobrý. Ty jsi vlastně první, který to jsem začal tahat? Přesně tak, první, byla to taková docela dlouhá anabáze, 3 roky jsme to připravovali spolu, jestli se nepletu. Jo, ale to jsme tam ještě trošku měli toto, Maďarsko. Přesně tak, věcí. Přesně tak, a potom čistě už jenom teda Anglie a mám velmi přátelské vztahy právě s majitelem firmy, s Philem Ringrem, radí mi taktiky na závody a takže... A dneska se to fakt podařilo, protože to, co poradil, tak opravdu zafungovalo. Byly to vlastně mikropeletky s drceným boilí a potom teda hlavně, na co ty ryby šly, tak to byl mikrometod mix s green betainem. Takže jo. To bylo úplně aha. Top dnešního dne. Jo. Ten tvůj e-shop se chce specializovat jenom na ten ringers, nebo ještě plánuješ jako trošku expanze do té Anglie, přesně. Že tam těch výrobců je spousty. Tak. Je to přesně jak říkáš. Není to jenom ringers, v tuhle chvíli ano, čistě ringers, ale je tam spousta věcí jako Fuka Bites od Tommyho Pickeringa a další, takže je to spíš o tom, co se lidem tady u nás bude líbit. Jasně. A je to teda specializace Method Feeder Shop? Přesně tak. Chytáme metod, že jo? Chytáme metod. Takže žijeme všechno metodem. To bude prostě jenom o tom metodu, takže lidi si u tebe nic jiného nekoupí, nebo seš ochotný, jakoby, protože ta přece jenom ta sféra těch Method Feederů tady není tak široká, že spíš ta kaprařina tady jede. Jestli jakoby seš ochotný i vozit něco pro ty kapraře, anebo to nechat jenom čistě na okraj, kdyby náhodou někdo něco chtěl a zrovna si dělal objednávku. Možná spíš, jak říkáš, to druhý, když někdo něco bude chtít, tak to přiobjednám, ale specializovat se na další věci ve smyslu boilí a nějakých, já nevím, umělých nástrah a podobně, čehož je taky Anglie plná, to asi nehodlám, protože říkám, je to za první můj vedlejšák, jenom takový pro radost, abych sám osobně to měl za nákupní ceny, jasně, co si budem povídat. Aby si mohl povídat s Philem Ringrem. Přesně tak, a občas i se Stevem, jasně. Což je ještě lepší. To určitě. Jaký jsi měl dneska pocit ze závodu? No, ze začátku to bylo hodně takový vlažný. Jo? Trošku jsem byl v rozpacích z toho, jak se tam naházelo tuny žrádla. Jo? Včetně tady mistrů Evropy a podobně republiky. A pak se stejně ukázala ta krásná taktika Maďarů, kdy jsme to začali šoulat tady pěkně u té hráze. Jasný. Bez jakýhokoliv zákrmu a tahli jsme jednu rybu za druhou. A to je ta krása toho Method Feederu. To je ano. Když tam jako máš ryby. Jo? My jsme tam kousek jako ryby moc jasně, neměli. Jasně, ryby tam byly. My jsme teda taky šoulali, ale... Tak, ryby tam byly, ale nebyl potřeba ten masivní zákrm, co tady vlastně dělali všichni. Tak je pravda, jako, že ten masivní zákrm u toho Method Feederu jako víceméně potřeba není. Což se opravdu ukázalo na spoustě závodech, který jsem objel. Protože tam opravdu přijdete, sednete si, všechno si připravíte. Rozhodčí pískne krmení, odpíská start na krmení a Maďaři sedějí nebo Slováci sedějí, prostě poslední cigaretka, telefon domů ještě, jak to všechno půjde a nepůjde. Což dneska byl pravý opak toho, protože opravdu se odstartovalo se krmení a začalo to lítat. Jo? A nemyslím si, nebo dneska se ukázalo, že i když člověk krmí, tak tu rybu prostě nestahne, pokud na tom místě není a využije spíš ty metody toho Method Feederu, kdy si opravdu naměří, dejme tomu třeba 30 metrů, začne na 30 metrech, ale během 3/4 hodiny se dostanete na 45, na 5 doleva, na 6 doprava a vlastně prochytáváte takový daleko větší území, než se jenom čistě specializovat na dvě místa, kde trefujete čtverečky metr na metr. Jo? Což se dneska ukázalo, jako, že to opravdu funguje. Přesně tak. Tak jo, Majku, tak já ti děkuju, počkáme si na vyhlášení, třeba budeš na vidně. Třeba jo, uvidíme. My si tě natočíme, když tam budeš jo, a všechno super. V pohodě, ať se ti daří. Díky moc. Tak měj se hezky, ahoj.
já bych začal tím, že vlastně chtěl bych poděkovat touto cestou vlastně všem partnerům, sponzorům, protože bez těch by se ty závody neuskutečnily a jsme za to strašně rádi, že i v této těžké době nám do toho šli a tím jim patří velký dík a díky těm sponzorům, partnerům vlastně máme ty ceny pro vás, takže těm bych tady rád poděkoval v nějakým menším potleskem nebo něco. A začneme vyhlašovat místa od 15. dolů. Nejlepší, samozřejmě. Na 15. místě se umístil Lukáš Grepl. Jakou měl váhu? Kilama nula. Ale díky losování, který je další hodnotící parametrem, se umístil na 15. 14. místo obsadil pan Jiří Mokrý starší. Výsledek nula. Vydržte mi tam ještě!
Řekni nám něco do kamery. Krásný závod to byl. Pěkný závod. Hezky. Ahoj Vítě, já tě zdravím. Ahoj. My jsme se dneska účastnili závodu. Moc nám nedařilo, ale to je jiná věc. Jak vás vůbec napadlo se k těm závodům takhle jako propracovat? A hlavně jako, že zrovna Method Feeder. No vlastně s tou myšlenkou přišel můj kamarád, s kterým to pořádáme, Luboš Němec. Uh-huh. Který to, řeknu, okouknul v zahraničí. V podstatě inspirace byla polské závody, uh-huh, polská soutěž, uh-huh, kterou jsme chtěli napodobit. A snad se nám to trošku povedlo, jasně, protože nic takového v současnosti tady v republice není, že by se pořádali soutěž tří závodů, která končí nějakým superfinále. A zvláště v akci, jako je Method Feeder, který my milujeme, ale bohužel sami nikde tu možnost zazávodit si jenom touto metodou nemáme. To tady v Čechách není, no, to je pravda. A vy jste teda dospěli k tomu, že teda uspořádáte to jako závody jedny, nebo už jste si řekli, že rovnou to bude prostě tříkolovka s nějakým velkým finále a že se to prostě bude konat v Čechách, to bylo teda jasný, jste ve výsledku jakoby první, který vlastně, nebo pokud nepočítám jeden závod na Katlově, co dělal Radek Hiroš, tak vlastně to je první oficiální závod Method Feederu tady v České republice, ofiko soutěžní. Ano, ten nápad byl jednoznačně udělat soutěž rovnou, ne jeden závod, do toho jsme nechtěli jít, protože těch závodů jako takových jednokolových je víc. Uh-huh. My jsme to chtěli pojmout skutečně reálně jako soutěž pro lidi, kteří to baví a kteří si chtějí v této technice porovnat s těmi druhými, kteří jsou taky tak šikovní, jako si myslím, nebo lepší. Že jo? Takže ano, bylo to jednoznačný první nápad, byla soutěž tří závodů. Jak na to reagovali sponzoři, mě celkem zajímalo. Protože přece jenom ten feeder u nás je daleko rozšířenější, klasický, o kapržení se vůbec bavit nebudem. A Method Feeder, vy jste přišli jako za sponzorama, hele, budeme dělat Method Feeder, těžký, jednoduchý. Naopak, byli jsme velmi mile překvapení, protože sami i ti sponzoři vědí sami, že tohle tahle technika lovu se tady neprovádí, ale nesoutěží se v ní. Takže i pro ně, a vlastně jsme oslovovali i lidi, kteří se tím Method Feederem a sami zaobírají. Takže z našeho pohledu, když to řeknu nadnesně, to bylo velmi jednoduché, protože jsme měli štěstí na ty sponzory, kteří nám pomohli. Jasný. Tady ostatně můžete se vidět, kdo všechno nám pomohl. Určitě. Paráda, takže ať se daří dál. My se uvidíme na dalším kole, počítám, nebo jestli to dobře počítám, 18. 7. Je to neděle. Ano. A budeme na rybníku Dubový. Což je prý tady kousek. Ano. Revír to je stejně veliký, nebo je větší? Je větší. Bude tam jednodušší, pohodlnější rozmístit případně i větší počet závodníků, což bychom příští rok, pokud se nám to povede, tak bychom chtěli rozšířit i počet závodů. A je samozřejmě i počet závodníků. Jasný, super, takže se uvidíme. Děkuji ti moc, měj se hezky a ať se daří. Děkuju a budu se těšit. Taky, příště. Určitě uvidíme se. Ahoj. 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 Tak, máme tady konec. Loučíme se z Tyšláku. Když to dobře půjde, tak se uvidíme 19.7. v neděli na jiném rybníku. Na tom samém závodě, pod tou samou značkou a doufám, že se nám povede už daleko líp a že už nebudeme odjíždět zase s nulou. Takže se mějte všichni fajn a vidíme se. Ahoj!